Tak polez. Dělej, čusí sem boříčka. Počkej. Kurva. Tak počkej, teď jedu já. Jedu! Tady. Teď na domeček? Jo. Jdeš první? Jo. Musíš, protože já to točím. A dolů! Turmale! Zase budou rozmrdaný křidlice. Teď jdu já. No ale jak se chytnu. Já vám to nebudu, já se nějak chytnu. Tady. Zastavit.